Pokud sledujete naše scale-up tipy na téma firemní kultura, asi se shodneme v tom, že pro růst firmy je důležité, aby se rozvíjela firemní kultura, která umožňuje vytvářet opravdu zapálené spolupracovníky, kteří jsou nezbytní pro úspěšný a trvalý růst. Kultura má také zásadní význam na tržní hodnotu vaší společnosti. Dnes vám nabídneme konkrétní kroky, jak se do vytváření té správné, dynamické a angažující firemní kultury vůbec pustit. A jak již víme, každá firma svoji kulturu má buď náhodně vzniklou by default, nebo cíleně budovanou by design. Tuto kulturu tedy chceme změnit. Prvním krokem je vytvoření firemních hodnot, o které chcete usilovat. Co jsou firemní hodnoty, už jistě dávno víte. Přesto nabízíme krátké připomenutí. Jsou to slova a jazyk popisující chování a očekávání od zaměstnanců ve firmě. Dávají návod, co je důležité pro jejich úspěch v organizaci a vedou je při rozhodování, náboru, každodenním fungování. Můžete také charakterizovat jako normy nebo hlavní směrnice pro fungování firmy. Podporují zodpovědnost lidí a dávají základ pro jejich hodnocení a chválení či povyšování. Způsobu vytváření firemní hodnoty je celá řada. My vám dnes nabídneme poměrně jednoduchou metodu založenou na našich praktických zkušenostech. Pokud hodnoty máte sepsané, začněte s nimi. Jsou opravdu jasné? Jsou aktuální? Jsou akční? A jsou vůbec relevantní pro váš biznis? Ale hlavně, odrážejí opravdu tu firmu, kterou se chcete stát? Tato mini analýza vám pomůže objevit slabiny a konflikty ve vaší firemní kultuře. Pokud však hodnoty sepsané nemáte, pak máte skvělou příležitost je vytvořit. Každopádně je užitečné, pokud si vy jako zakladatelé nebo CEO firmy v klidu vyjasníte, jakých 3 až 5 atributů chcete mít v kultuře té budoucí firmy, o kterou usilujete. Proto doporučujeme, abyste si sami udělali následující cvičení. Za prvé, koho nejvíc obdivujete a proč? Sepište osobnosti z jakékoliv oblasti lidské činnosti, včetně jejich chování a charakteristik. Konkrétně. Za druhé, stejné s lidmi, které hodnotíte špatně, klidně si připomeňte vašeho předcházejícího šéfa, kterého jste si nevážili. Proč byly vaše zkušenosti tak negativní? Jaká chování už nechcete zažívat? Jaké hodnoty by vás před ním chránily? Za třetí, jaké chování vede většinou k úspěchu ve firmách? Na základě vlastní zkušenosti, co vám nebo lidem v okolí přineslo úspěch a ocenění? Jaké návyky a praktiky vás i tým posunovaly vpřed? Za čtvrté, stejné cvičení udělejte s negativními zážitky a vzorci chování. Všechny tyto 4 kroky vám pomohou nalézt 3 až 5 pozitivních i negativních vlastností a chování, která vám potom pomohou při definování firmních hodnot s vaším manažerským týmem. Následně s vaším manažerským týmem udělejte cvičení, které se jmenuje Mise na Mars. Tohle cvičení vytvořil Jim Collins, autor knihu Jak udělat z dobré firmy skvělou. Představte si, že chcete otevřít pobočku vaší firmy na Marsu. A pak si zamyslete, které z kolegů byste vybrali jako ideální reprezentanty, kteří budou mít vaši plnou důvěru a kteří budou muset fungovat zcela samostatně. Proč byste si je vybrali? Jaké kvality a chování by měli mít, abyste jim opravdu plně důvěřovali? A tímto způsobem definujete požadované hodnoty, které jsou důležité pro váš firemní úspěch. Zároveň identifikujete nejlepší kandidáty pro formování a propagování vaší firemní kultury. Všechny vytvořené návrhy doporučujeme následně diskutovat s dalšími vašimi kolegy. Z různých pozic, rolí, různých profilů, ta diverzita je tam velmi důležitá. Tato diskuze vám umožňuje mnohem lepší pochopení vnímání situace i očekávání všech zúčastněných. Společná tvorba firemních hodnot podporuje jejich akceptaci lidmi a vlastně také jejich samotné žití. A jak jste na tom z pohledu hodnot u vás? Cítíte potřebu je měnit nebo jen dále rozvíjet? Moc vám v tom držíme palce, ať se vám to podaří. Zůstaňte zdraví.